Jestliže máme možnost střílet na velkou vzdálenost a máme k dispozici tripod, tak lze využít i de facto jednu dvojnožku nebo jeden vlastně single, který si dáme pod pravý loket a zbraň si uložíme do klasického tripodu a uděláme si kvalitní, stabilní, precizní pozici, z který se nechá střílet i na takovou dálku na malý cíle. Předvedu, ukážu. Tím, že zbraň uložíme klasicky do tripodu, potřebuji to utáhnout. Kde? Pojď ke mně. Když to tady dám, tak. Utáhni levou. Tak, jo. A vlastně, jestliže máme takovouhle pozici, tak v takovéhle stejče jsem schopen prostě střílet i na tyhle malé cíle, na tuhle vzdálenost. Uvidíte to sami, když si to vyzkoušíte, když si zacílíte tímhletím způsobem, zacílíte si tak, že si prostě položíte tu dvojnožku jenom tímhle způsobem, tak tady vidíte, že i problém, co se týká dýchání, tak zásahy se vám de facto budou kolíbat uvidíte to perfektně na té optice a uvidíte to na tom cíli. Jestliže si to prostě dáte, postřete si pravý loket, tímhle způsobem, zacílíte, tak uvidíte sami, že prostě se nechá střílet na tohle vzdálenost tady z toho. Pojďte to vyzkoušet. Stabilizace dobrá. Tady vidíte, že vlastně i když to tělo je dobře stabilizovaný, tak pořád se to tělo může hýbat. Klidně řekni, jestli je to lepší. Jednoznačně lepší.